Tak, dobrý večer. Já bych vám dneska chtěla představit metabolickou sadu. Metabolická sada obsahuje vždycky 3 aloe vera podle toho, jak si je zvolíte. A moje nejoblíbenější aloe vera v podstatě jsou 3, a to vlastně tak, jak to tady vidíme, aloe vera kopřivová, která je specialista na šlachy a třeba na vlasy, anebo aloe vera freedom s hydrolyzátem kolagenu, anebo třeba pro ty, kdo mají rádi zázvor, právě zázvorovou na podporu imunity. Ta metabolická sada obsahuje 3 litry aloe vera, který se používá vlastně 1 ml na kilogram váhy. Samozřejmě, že si můžete objednat i aloe vera jednotlivě nebo po 6 litrech. Tam na těch tlačítkách, které tam kolem vás budou pobíhat, tak se můžete zvolit buď metabolickou sadu měsíční nebo 3měsíční, anebo ty aloe vera buď jednotlivě nebo po 6 litrech. V dalších videích vám upřesníme, jak se aloe vera používá, jak má být skladováno, a taky, abyste nezapomněli, jaké vlastně je složení aloe vera. To vám vysvětlíme, jak se aloe vera vyrábí. Ta metabolická sada, o které jsem chtěla mluvit, právě je velmi výhodná v tom, že právě když začínáte používat ty naše velmi kvalitní potravinové doplňky s certifikacemi Fresenius a IASC, tak právě proto, aby ten organismus se hezky pročistil, tak do toho začátku je úplně nejlepší začít tou metabolickou sadou, která kromě aloe vera v 3 litrů obsahuje Probalance minerály. V sadě je taky kolostrum tekutý nebo tabletový. Taky vám později vysvětlím výhody, a samozřejmě, že všechny produkty si můžete koupit jednotlivě. Kolostrum teďka v těch letních dnech, když si všichni představíme, úplně děs. Já jsem ráda, že jsem teďka na zahradě, protože tady je možná tak 23 stupňů. Tady jsem pod stromama, úplně úžasný. Právě proto jsem vyšla na zahradu, protože v domě tam se ani nedá. Takže v té metabolické sadě, abych se k tomu vrátila, jsou aloe vera, Probalance, to jsou minerály organického původu, kolostrum tabletový nebo tekutý. Právě teďka v těch letních dnech, protože jsou opravdu velký tropy, ten náš organismus na to není zvyklý, tak kolostrum opravdu si dávejte aspoň 2 tablety denně, aby jsme to vůbec zvládli. Tekutý samozřejmě můžeme využít, když jsou nějaké infekce. Dneska jsem mluvila s paní, asi je to proto, že občas prostě někdo přichází z těch klimatizovaných prostor dovnitř ven, prostě několikrát auto, několikrát prostě nějaký obchodní centrum, takže ten organismus, jak na to není zvyklý, a když ta klimatizace jsou špatně nastavený, tak lidi z toho bolí v krku, bolí hlava a tak. Takže v té metabolické sadě právě jsou i probiotika právě máme dvojitě zapouzdřený a máme tam 12 kmenů prebiotika, postbiotika a probiotika, a ty naše probiotika, kde je 12 kmenů, jsou dvojitě zapouzdřený proto, aby se dostali do toho střeva. Protože běžný probiotika se do střeva teda v žádném případě nedostanou. Vymysleli pro nás pan doktor Klenci, který je vlastně světově uznávanou veličinou v oblasti těch probiotik. Ty probiotika se používají na večer a v té metabolické sadě jsou právě zvolený proto, aby nám osílili tu střevní mikroflóru. V té metabolické sadě kromě všeho teda je i liver support na játra, protože ani si to možná neuvědomujeme, s těma játrama možná to říkáte, hele, alkohol nepiju a tučné jídlo nepoužívám, ale dost často právě jsme unavený, špatně regenerujeme, a to může být i důvod právě, protože ty játra máme trošku jakoby znečištěný, takže ty játra opravdu musíme čistit, takže každý večer používám 1 tabletu probiotik, 1 tabletu právě toho liver support. Jinak ta aloe vera právě se používá 1 ml na kilogram váhy denně, a v té sadě právě proto obdržíme 3 litry, což jsou vlastně ta dávka vlastně na ten měsíc. Takže tam máme 3 litry aloe vera, Probalance, kolostrum, který se bere 2krát denně, vlastně ta 2krát 1 tableta, anebo to tekutý právě. Tam si můžete zvolit, jestli chcete variantu s tabletama nebo tekutým. Co bych ještě doporučovala tenhle měsíc do té objednávky vaší přidat,
je mycí emulze. Jako nemyslím si, že bychom byli nějak zásadně špinaví, to určitě ne, ale nicméně ta aloe vera je úplně super osvěžující a ty naše produkty všechny obsahují vysoký procento aloe vera. V případě právě konkrétně té mycí emulze 23% aloe vera, opravdu se na to můžete spolehnout, že toto kvalitní aloe vera pěstovaný v Mexiku. A tenhle měsíc, ještě vám to tady jednou ukážu, náhradní půllitrová a vy si to takhle hezky přelijete do toho rozlejvátka, který má 250 ml. Samozřejmě jak na ruce, tak i na vanu, na sprchování, když jedem na víkend, tak si můžete být jistý, že s tím třeba i vyperete, protože to obsahuje přírodní enzymy, nebo když se náhodou polijete vínem, tak si zase můžete být jistý, že když pak potřebujete honem rychle šaty, který potřebujete večer na nějakou akci, tak můžete jenom tak trochu rychle přeprat, protože opravdu to aloe vera právě díky tomu, že obsahuje ty přírodní enzymy, tak ty šatičky rychle přeperete a rychle je dáte vysušit a nezůstane tam žádná skvrna. I to je vlastně důkaz toho, jak ta aloe vera, když ji používáte vnitřně, ne samozřejmě tu mycí emulzi, ale ten aloe vera gel, který používáme právě na tu detoxikaci, tak v případě té aloe vera právě, že funguje na ty střeva a opravdu to jemně čistí. Co bych i třeba doporučila teďka na ty letní horký dny a já jsem se s tím třeba trošku i sprejovala vlasy, protože si myslím, že ty vlasy ochrana v tomhle horku je strašlivě důležitá a ta aloe vera opravdu v případě toho spreje dělá super ochranu. Takže můžete použít na různé škrábance, popáleniny, do krku, právě pro ty, který začne trošku bolet, nebo třeba i do očí. A právě třeba, když si děláme nějaký ohníček a trošku se neopatrně spálíme, tak ten sprejík právě vám ošetří ty popáleniny, nebo když vás sluníčko trošku okouše. Takže bych tu objednávku doporučovala doplnit tím sprejem první pomoci a vůbec se nalekejte toho, že to je 400 ml, protože v tom si můžete i ty nožky okoupat a i právě po sprchování si ošetřit celé tělo, protože to krásně regeneruje. Tak, já si myslím, že už jsem toho dneska pověděla hodně, ale těch pár informací máte z čeho vybírat. Aloe vera můžete buď jednotlivě, pro balans, ještě jednou vám ho tady ukážu. To jsou minerály organického původu, vymyslel je pro nás pan doktor Wolfart, používají i sportovci. Organický původ znamená, že se do těla vstřebá jenom to, co potřebujete, a veškeré zbytky se vyloučí bez zatížení jater a ledvin, takže velmi důležitý produkt a opravdu u těch našich produktů se můžete spolehnout, že nezatěžují organismus, že se vyloučí ten přebytek. Třeba i aloe vera právě odvede z těla nečistoty, takže určitě provede nějaké čištění, takže třeba právě se používá i u lidí, kteří trpí atopickým ekzémem, anebo právě ten specialista aloe vera freedom s hydrolyzátem kolagenu. Právě ten kolagen dokáže dopravit díky vlastně tomu nosiči aloe vera, dokáže dopravit do těch kloubů nebo právě na ty bolavý záda, kterýma třeba některý lidi trpí právě, když sedíme dlouho v kanceláři. Takže aloe vera určitě máte z čeho vybírat a mrkněte i na další a tam kolem vás lítají nějaký takový ty poletávátka a klikátka, takže si určitě vyberte, co se vám hodí a dejte vědět a zůstaňte nám věrný a budeme se těšit na vaše objednávky. Tak, hezký večer a nezapomeňte nás zase sledovat.